Tak já si myslím, že teďka před vysíláním nám režie televize Prima ukázala i další obsah toho vašeho průzkumu STEMu a plně potvrdil moje slova. A to, že v druhém kole, v případě druhého kola Babiš-Nerudová, v případě druhého kola Babiš-Pavel, Andrej Babiš prohraje a nemá šanci vyhrát v druhém kole. Já se ke druhému kolu dostanu. To je přesně to, co jsem říkal, protože my máme ty interní analýzy taky, proto jsem to tady ve čtvrtek poprvé v médiích řekl, že Andrej Babiš nemá šanci zvítězit v druhém kole. Proto SPD chce, aby prezidentem se stal opoziční prezident proti Fialově vládě. To znamená, proto jsem vyzval Andreje Babiše, a není to lživé, jak vidíte, naopak je to plně pravdivé, jestli opravdu chce, aby opoziční politik byl prezidentem, já si přeji, aby Fialova vláda skončila a čím dřív, tím lépe, protože škodí České republice, k tomu se určitě dostaneme, ale miliony lidí už jsou v chudobě, tak by bylo dobré, kdyby podpořil Jaroslava Baštu, který naopak v druhém kole, představte si druhé kolo, například Bašta Pavel, tak i podle našich interních průzkumů, co máme v SPD, řada voličů pětikoalice dá hlas radši Jaroslavu Baštovi.